A já tady dneska vítám Dalibora Kalába. Blog expertů vždycky koncipujeme tak, že se snažíme, aby v každém semestru byli zástupci jak z knihoven, z praxe, to jste viděli minulý týden, tak z akademické sféry, tak z business sektoru. A Dalibor Kaláb je právě zástupce té business sféry a je marketingovým ředitelem ve společnosti IPEX a určitě se že vám k tomu řekne ještě víc, tak já ho tady vítám při upřímnou přednášku. Tak já děkuju, dobrý večer. Já vím, že vás tady dostala dost, vidím tady samé mladé tváře, tak doufám, že to, co vám tady dneska budu povídat, a bude to hodně z praxe, tak pro vás budou novinky a taky doufám, že dneska to tady pro vás nebude úplně, abych tak řekl, zabitý čas. Zeptám se vás, viděl jsem vás, že tady všichni stojíte před tou posluchárnou, takže asi jste přišli ještě od někoho od jednot, nebo jste měli ještě před tím nějaké přednášky? Začínáte dneska, nebo už jste něco měli? Přednášky nějaký byly a na druhé straně levice, tam se zdá, že dokonce začínáte. No tak doufám, že dneska napisnete. Já se asi na úvod představím, jak už tady zaznělo, tak v tuto chvíli působím ve společnosti IPEX, tam se zabývám marketingem, zejména tedy marketingem na internetu, o tom taky bude ta dnešní přednáška. Tohletou věcí, tedy marketingem, e-komercí a biznesem se zabývám asi 10 let, takže jak říkám, budu se snažit, aby dneska to bylo zejména o praxi a ne o nějaké teorii. Nicméně, já když jsem přemýšlel nad tím, co vlastně dneska mám tady říct a čím začít, tak jsem si uvědomil jednu docela zásadní věc. Ale ještě předtím, než vám o ní začnu povídat, tak vám pustím tohleto video. Jestli jste viděli, tak vás poprosím, abyste to přežili ještě jednou, jestli ne, tak se možná dozvíte pár zajímavých nových informací.
Tak hromada informací, hromada čísel. Já myslím, že o mnohých z nich by se, nebo o mnoho z těch čísel by se dalo tady ještě někde diskutovat, ale všimněte si jedné věci, a to je to, co v této infografice nebo prezentaci bylo tak někde na pozadí. Svět médií a zejména taky marketingu se výrazně změnil, zejména tady s nástupem internetu. Zatímco dříve tady byly tradiční média, tak dnes je tady médium nové, je to internet, a ten má trošičku specifické využití, tedy alespoň pokud jde o marketing a o reklamu. Ale přitom tam ještě stále platí staré dobré zásady marketingu. Tradiční média pro ty jsou takovými hlavními známkami to, že se v nich pohybovali sami profesionálové. Všimněte si, že jestliže jste chtěli udělat televizní kampaň, tak vás to stálo hodně peněz a museli jste být na tom odpovídajícím profesním nebo taky kariérním místě, abyste tu kampaň mohli zadat, zrealizovat a nějakým způsobem provést. Samozřejmě tradiční média taky byly, nebo stále vlastně jsou masová, ale jak jste i viděli právě tady tahle infografice, tak jejich vliv, řekněme, klesá a rozměňuje se právě třeba ve prospěch internetu. Mezi tradičními médii jasná věc, králem je samozřejmě televize, no a pak taky agentury, které tak různě ty peníze mezi těmi jednotlivými televizními kanály přesouvají a přesouvají třeba i mezi tiskem a rádii a dalšími podobnými masovými médii. Jak jsem říkal, to jsou tradiční média, která tady byly, mají nepochybně i dnes svůj významný vliv, ale jejich vliv klesá, tedy zejména mezi vámi, třeba mezi mladými lidmi, kteří jsou čím dál tím víc online. Čím se naproti tomu vyznačuje internet? Internet jako nové médium. Dá se říct, že na internetu marketing a reklamu provozují v podstatě sami amatéři, ale tím bych to všechno degradoval, takže není tomu tak úplně, ale je jednoznačná věc, a to je to, že na internetu dneska může kampaň spustit v podstatě kdokoliv během několika málo minut. Většinou na internetu také pracujeme spíše s menšími rozpočty, ty kampaně jsou daleko víc specifičtější, daleko víc zacílenější na konkrétní cílové skupiny a králem tady samozřejmě jsou PPC systémy, o kterých se dneska ještě zmíním, takže teď je nebudu dál rozvádět. Nicméně agentury, takový jako trošku příživníci, tak ti se dokázali velice dobře změnit na agentury internetové a dneska úplně stejně přesouvají peníze i na internetu. Ten úvod je celkem jasný. Tradiční média, televize, tisk, rádia versus nová média, nebo chcete-li hlavně internet, který je vlastně největším představitelem nových médií. Jak jsem říkal, v rámci internetu těch možností, jak se prezentovat, jakým způsobem zvládnout reklamní kampaň, jak o sobě dát vědět, je neskutečné množství. Co s tím, neboli jak se z toho nezbláznit? Tak to je přesně to, o čem já vám tady dneska budu chtít říct a co byste se vlastně měli dozvědět. Já jsem si ještě říkal, že bych začal takovými čísly tady přímo jakoby z terénu, protože věřím těm číslům, která jsem si sám sfalšoval. Tak si říkám, že se vás zeptám, kdo z vás používá internet? Nebo možná ještě jinak, je tady někdo, kdo internet nepoužívá? Ne, vůbec nikdo. Tak fajn, pojďme ještě na jednu otázku. Kdo z vás používá internet denně? Tak tady to vidím taky jakože 100%. Tak ještě jednou, kdo z vás nepoužívá internet denně? Je tam někdo takový? Jeden člověk, který není denně online. OK, ono by se mohlo zdát tady z toho průzkumu, který jsme si to takhle udělali, že 100% lidí dneska je online. A když se podíváte třeba na večerní zprávy, tak tam Daniela Drtinová nebo někdo podobný povídá o tom, jak Facebook je na zestupu a jak včera měl premiéru film o Facebooku. Ale ono to není tak úplně pravda, že by všichni byli online. Tady tohle je takový typický příklad, kdy před několika lety unikly nějaká data v jedné bance a prováděla se anketa, nebo jeden denník prováděl anketu a tady paní Polová říkala, že by všechny ty internety zakázala. Tak to je přesně ten příklad toho, že bychom se měli jakoby dívat pod povrch a nemyslet si, že když my všichni používáme internet, že všichni jsou online. Pozor na to.
Pojďme na trošku jakoby serióznější data. Podle Českého statistického úřadu z roce 2009 bylo nějakých 56% Čechů online, takže vidíte, kdybychom to jakoby aplikovali tady na tu dnešní sešlost naše, tak řekněme, že levá polovina je online, pravá je offline, takže ne všichni jsou na internetu. A kdybychom se ještě ptali na tu druhou otázku, kolik lidí používá internet denně, tak to vychází asi jenom na nějakých 30%. Nicméně zajímavé zjištění je to, že právě mezi studenty, to přesně odpovídá tomu, co jsme tady dneska viděli, mezi studenty používání internetu je téměř 100%. OK, tak já myslím, že první otázka je jakoby jasná. Víme tady, že na internetu je nějakých 50% obyvatel Česka, tak bude to asi někde kolem 5 milionů lidí. Já se vás teď zeptám ještě na jednu otázku a pak už s otázkama se pokusím skončit dneska. Zeptám se vás, jak začínáte svůj den na internetu. A protože tak trošku tuším, tak se jenom tak orientačně budu ptát, je to Facebook? Kdo tady začíná denně na Facebooku po probuzení? Vůbec nikdo, možná 1, 2, 3 jednotky lidí. Zkusíme ještě třeba e-mail, kdo si otvírá mailovou schránku. Jo, tak tady to už jako je daleko, daleko jasnější. Ono, tyhle ty čísla jsou hodně podobné s tím, co teď zjistili v Americe, kde jedna společnost, která provádí marketing na internetu, prováděla tento průzkum mezi asi 2000 lidmi a došli přibližně k tomu, tady, co jsme viděli tady. Přibližně polovina lidí začíná svůj den na e-mailu, začínáme zjišťovat, co nám tam přišlo za nový spamy, nabídky na modré pilouky a podobně, mažeme to a pak teprve přecházíme na ty další aktivity, jako třeba Facebook a tak dále a tak dále. Já to říkám z jednoho důvodu, a to z toho, že Facebook je taková jakoby ikona, řekněme, moderního internetu. Není v podstatě média, které by se o Facebooku nějakým způsobem nezmínilo a všichni ho vynáší do nebes. Ale ona samozřejmě i svoje stinné stránky a pro nás z pohledu marketingu je daleko důležitější to, že jeho využití v otázce reklamy, propagace, v otázce peněžení nějakého vašeho produktu, ať už je to cokoliv, může být relativně nejednoduché. A neměli byste podléhat jakoby tomu modnímu trendu být na Facebooku za každou cenu, pokud nemáte co říct, ale o tom zase za chvíli. Já ještě předtím, než přejdu k tomu hlavnímu, k tomu meritu dnešního večera, tak řeknu ještě pár čísel a tím už taky dneska skončím, pokud je o čísla. Na světě je dneska někde kolem 7 miliard lidí. Když se vás zeptáte, kolik z nich je online, kolik z nich je na internetu, tak najednou vám to číslo padá o 2/3 na nějaké 2 miliardy. Pojďme ještě dál, kolik z nich jsou Češi? Jak jsem říkal, asi 5 milionů. Mimochodem těch 5 milionů, to je jako nádherné číslo, protože víte, že je to 7/7, říkám to správně, 7/7 světové populace. Takže vlastně hrozně málo. 1 200 000 lidí je dneska v Česku, 5 milionů je online a 1 100 000 lidí dneska v Česku nakupuje. Ovšem, ne všichni. Ano, samozřejmě i tady z těch lidí, jak jsem říkal, asi 1 200 000, spousta lidí vás jednoduše pošle šípku. Čím to? Je to jednoduché. Funguje v marketingu takový koncept, který se jmenuje AIDA, je to samozřejmě zkratka těch prvních 4 slov, která vidíte v té modré části zleva. Slyšel o tom někdo něco? Zabýváte se tady někdo marketingem? Je to pro vás něco, co už znáte? AIDA? Ne, vůbec nikdo. Tak to mám radost, protože jsem si říkal, že jestli to někdo bude vidět, tak už to bude vypálený rybník. OK, AIDA je úplně totéž, co děláte dnes a denně. Jestli se dneska třeba večer chystáte tady po přednáškách někam do hospody a chcete tam zapůsobit na někoho, tak patrně AIDU provedete. AIDA je o tom, že vy nejprve se snažíte získat nějakou pozornost. To znamená, přijdete do hospody, odložíte si tam, tím, jak vejdete, tím, jak tam někoho pozdravíte, tak získáváte pozornost. Ale to ještě není všechno. Stejně tak, jako když děláte reklamní kampaň, získáte možná pozornost, možná, že někdo ten váš banner uvidí, možná, že někdo i navštívá, že to, ale to je tak asi všechno. Důležité je, že vy se musíte překonat přes další level, což je interest, zájem. A vy vlastně potřebujete tou reklamní kampaní, anebo třeba i tou svojí reklamní kampaní v té hospodě někoho zaujmout. Takže si třeba přisednete k nějaké slečně a začnete si je ptávat na to, jestli už viděla nový film o Facebooku a jestli vůbec na Facebooku je.
OK, tak získali jsme zájem, ale dost možná, že slečna si bude říkat, co to je za člověka, který ke mně přišel, vůbec mě nezná a ptá se mě na Facebook. Dokud nezískáte touhu, dokud ona nebude chtít vás možná vidět i příště, tak stále ještě nemáte vyhráno. A když získáte touhu, to je to desire, tak pak ještě musíte přistoupit k akci. Takže to je něco jako konverzní trichtýř. To je zásadní věc, se kterou v marketingu se potkáváte pořád dokola a platí to úplně stejně v tradičních médiích jako na internetu. Všimněte si, jak jsou stavěny tiskové inzeráty, jak jsou stavěny reklamy v televizi, jak jsou stavěny reklamy v rádiu. Vždycky tam ta AIDA nějakým způsobem je zakomponovaná. Tahle ta věc vysvětluje to, proč řada lidí, kteří dneska jsou třeba tady v Česku online, které vy chcete oslovit, nebo kdekoliv na internetu, nebo v jakémkoliv jiném publiku, proč řada lidí vám odpadne na té cestě, proč řadu lidí prostě nedostanete k tomu nákupu nebo k té kýžené akci. Dost možná, že to není nákup, dost možná, že je to právě to, že se spolu vezmete, nebo že budete chtít, aby si někdo od vás vzal nějaké informace, nebo aby třeba byla nějaká návštěva. Jak jsem říkal, já vám teď prozradím, nebo zkusím vám prozradit pár takových typů, jak tohleto všechno zvládnout, jak se nenechat zahltit těmi nekonečnými možnostmi internetu. To znamená, jak vědět, které nástroje na internetu k účinné a efektivní propagaci využít, které naopak vás můžou nechat chladnými. První věc, kterou byste měli udělat, tak je říci si, čeho chcete dosáhnout. Prostě se sednout a udělat si jasno, co vlastně očekáváte od toho, co děláte, co má být cílem a co má být tím konečným výsledkem. Ono se jednoduše řekne, že jedním cílem je třeba prodat auto. Jenomže ten cíl by má být trošku definovaný. Byste si měli takovou pomůcku vzít, říká se tomu smart, a je to velice jednoduché. Byste si měli říct ten cíl, jestli je splnitelný. Je splnitelné pro vás dneska třeba prodat auto? Myslím si, že tady pro vás z někoho možná, jo, jestli je máte. Měřitelný, OK, prodáme je za 10 000, za 20, za 30. Druhá věc. Smart, takže pokračujeme. Je to reálné? Myslím si, že dneska by to možná šlo, možná, že si někdo koupí. A nakonec té, je to načasované, bude to dneska, bude. Takže každý váš cíl by měl splňovat jakousi podmínku smart, to znamená, měli byste vědět, jestli je to splnitelné, jestli je to měřitelné, jestli je to reálné, tak jestli to budete akceptovat a samozřejmě nějakým způsobem to zasadíte v čase. Takže sednout si a říct si, co vlastně chcete tou svojí kampaní dosáhnout, co má být výsledkem. Druhá věc. To je právě to, co většina z nás vnímáme jako tu všude přítomnou a otravnou reklamu. Propagujte. Propagujte tak, aby to bylo kreativní, aby to bylo zábavné, abyste lidi, to publikum, vtáhli a podporujte. To znamená, tu sněhovou kouli, kterou pustíte z hora, z toho kopce, stále nabalujte, podporujte, mluvte o tom, dávejte o sobě vidět, zkrátka a dobře, propagujte. A v celém tom procesu měřte, měřte, měřte. Úplně všechno, co se dá, protože čísel nikdy není málo a pokud se jim potom budete zabývat, jestli vám to ještě zůstane nějaký čas, tak z nich můžete získat hodně zajímavé informace. Ty informace, které z nich získáte, tak vám potom pomohou znovu optimalizovat tu kampaň nebo tu svoji činnost, kterou děláte a tím pádem zvýšit její efektivitu. Já myslím, že teorie by takhle asi pro začátek stačilo a dostávám se k tomu hlavnímu. Mluvil jsem o strategii. Strategické řízení je věc, která vám umožní rozhlédnout se právě po těch možnostech, nebo po těch možnostech, které vlastně máte v rámci marketingu, v rámci reklamy. A dávám velice jednoznačné odpovědi na to, které nástroje využít a které naopak ne. Jinými slovy, šetří vaši energii, čas, peníze, dělá vás efektivními. Samozřejmě strategicky není jenom marketing, i strategické řízení a další věci, ale my se dneska bavíme o marketingu. Před chvíli jste tady viděli takový strom. Já jsem to nazval jako strom internetového marketingu. Část je zakrytá, ale k té koruně se ještě dostaneme. Důležité je, že vidíte, že ten základ je v přípravě.
Vidíte tady nějaký výzkum, nějakou přípravu strategie, nějaký branding, nějaký obsah. To všechno je příprava. Měli byste jí věnovat hodně času, měli byste být s tou přípravou spokojeni. Já tady dneska nechci zacházet do teorie strategického marketingu nebo strategického řízení, takže jenom dávám takový tip tady na tuhle tu knihu strategické řízení anebo taky strategický marketing, kde se o tom dozvíte víc. Daleko důležitější pro nás dneska bude, jaké nástroje na internetu můžete k propagaci využít a hlavně taky, jak je využít. Já se teď asi omlouvám jedné půlce, nevím, jestli to je nebo pravé, nebo možná budu i přecházet, ale říkali mi, že nemám přecházet, tak možná to zkusím tady. Tak já mám následující chvilka, řeknu něco málo o tom, jak využít jednotlivé části toho strategického marketingu, nebo jednotlivé, řekněme, nástroje. Je tady nějaký marketing zaměřený na internetové vyhledávače, je tady nějaký marketing zaměřený na katalogy a porovnávače zboží, je tady nějaký e-mailový marketing, jsou tady sociální média, samozřejmě tam nějakým způsobem spadá i public relations, zase v tom online světě trošku jinak dělané než v neonline, v tom offline světě a na závěr samozřejmě taky online reklama. Pojďme teď na ty jednotlivé body. Začneme vyhledávači. A než se k ním dostaneme, tak musím říct takovou jednu zase zkušenost, a to je to, že levné online kampaně svádí k neskutečnému plýtvání. Je to přesně o tom, že dneska může jít na Google a zřídit si tam svoji inzertní kampaň kdokoliv z vás, ještě teď v tuhletu chvíli dokonce, než tady skončíme. Proto stará docela málo peněz třeba i, ale je otázka, jaký to bude mít efekt. Samozřejmě, jestliže kampaň děláte vy sami jako jedna osoba, budete živnostník, malá firma, možná nějaká malá knihovna, občanské sdružení, tak si ty peníze asi v té domácnosti, v té malé firmě dokážete pohlídat. Problém nastává, jestliže ta firma dosahuje už třeba řekněme 30 lidí, nebo potom stovek tisíců a deseti tisíců. Tam potom, samozřejmě, jak se říká, i milionkrát nic umoří i osla. A v těchto kampaních se mohou utrácet neskutečné peníze. Takže pozor na to. Když říkám pozor na to, tak také musím říct jak. Pozor. Všechno to znovu je o měření. To znamená, že připravíte kampaň, provedete ji, ale taky měříte a samozřejmě optimalizujete. S jediným cílem udělat tu kampaň co možná nejefektivněji, získat z ní co možná nejvíce akcí. Vzpomeňte si, byla tady AIDA, to znamená, že chcete s nejmenšími penízy, s nejmenším úsilím dosáhnout co nejvíce definovaných akcí. Například nákupu na vašem e-shopu, nebo třeba, po té hospodě uvěračeme. Tak, já teď začnu to první věcí, to je marketing, který provádíte ve vyhledávačích. Zeptám se vás, má někdo zkušenosti tady s PPC kampaněmi, s Google AdWords, zakládal někdo takovou kampaň? Vůbec nikdo. Tak možná, že by to mohlo být na příště téma, podívat se na to, jak se to vlastně dělá a jak to všechno funguje. Já tady v tuhle chvíli se omezím jenom na pár základních hesel, abyste dostali alespoň takový rychlý, stručný vhled do toho tématu. PPC kampaně jsou takové ty inzeráty, které vidíte na Google třeba nebo na Seznamu, kde zadáte nějaké klíčové slovo a po pravé straně vám tam vyjedou ty inzeráty na různé firmy, které se zabývají tím, co hledáte. Tak to jsou PPC kampaně. PPC proto, protože se platí za klik na inzerát, nikoli za zobrazení inzerátu, a nejznámější z nich je Google AdWords, jak jsem říkal. Mimochodem, zajímavá věc, kterou možná nejprve všichni vidíte, je to, že Google získává právě 99% příjmů tady z té své sítě, to znamená z těch inzerátů, jednotlivých inzerentů. Pro nás jako pro marketéry hodně zajímavá věc, tyhle kampaně, jak jsem říkal, jsou strašně levné, protože platíte za proklik a cena toho daného prokliku je dána zájmem o to dané slovo. Zkuste si typnout někdo, jestli tady tušíte, které slovo, tak asi může být nejdražší v těch aukcích. Jestli si třeba vzpomínáte, která doména se teď nedávno prodávala a říká se o ní, že je snad nejdražší doména na světě. Vůbec nikoho to nenapadá. Tady to slyším trošku, bojíte se. Je to slovo na tři písmena. Tak tyhle ty slova jsou samozřejmě v těch aukcích nejdražší.
protože pornoprůmysl a všechny tyhle ty na to navázané, nechci možná říct, průmysly, samozřejmě mají hodně peněz, je o to zájem, tyhle ty firmy tím pádem vlastně v těch aukcích vyhánějí cenu těch jednotlivých klíčových slov na vysoké ceny. Podobně je to třeba i s léky, nebo třeba i s finančními produkty. Na druhou stranu, u produktů, které jsou méně atraktivní, typicky třeba to můžou být například, mi napadá, knihovny nebo různé knihovnické služby, tak se dostáváte s cenami za proklik opravdu na, řekněme, desítky haléřů nebo na haléře. Tak, tady je to hezky vidět. Tohle jsou přesně ty reklamy. Tady jsem dokonce vyjel vyhledávání na klíčové slovo knihovna. Tady si nějaký inzerent, JISK, výrobce nábytku, zadal přesně tohleto klíčové slovo, rozhodl se, že chce inzerovat na tohleto klíčové slovo, vidíte tady jeho inzerát. Za zobrazení tohoto inzerátu tahle firma nic neplatí, platí až ve chvíli, kdy na ten inzerát klikneme. Tady je obdoba téhož, nicméně v podání českého Seznamu, který provozuje svoji reklamní síť S-Click. Kromě PPC kampaní, to znamená těch kampaní, které se nám zobrazují na základě toho, co vyhledáváme. Vyhledáváme knihovnu, zobrazí se nám inzeráty na prodej knihoven do obývacího pokoje. Tak jsou tady také ještě katalogy a srovnávače. Možná si někteří z vás ještě vzpomínáte na katalogy typu právě třeba Seznam, ale ještě v takové té podobě opravdu řazeného katalogového katalogu té databáze těch jednotlivých odkazů. To znamená, kdy v podstatě vy jako inzerent nebo jako majitel webové stránky tam tu stránku zadáváte a nějakým způsobem vkládáte. A tyhle ty katalogy, teď by se mohlo zdát, že s Googlem a rozvojem full textu už úplně zanikly, tak pořád ještě jsou tady a plní doslova důležitou roli. Plní důležitou roli je právě třeba pro ty nové uživatelé internetu, kteří se ještě ne tak úplně umí popasovat z výsledky full textu, anebo třeba opravdu vedejí nějaké konkrétní firmy ve svém okolí, takže si katalogově vědou firmy, které prodávají nábytek v Brně, zrovna Modřicích a tam prostě je seznam těch firm. Tyhle ty katalogy a srovnávače, třeba i nabídek v internetových obchodech, fungují tak, že se obvykle platí za zápis té dané firmy do toho katalogu. Někdy to bývá zaplatněno podle návštěvnosti dané sekce nebo třeba i podle počtu prokliků. Jenom tak pro vaši informaci, ta cena je obvykle v řádech tisíců korun, nicméně jsou ty ceny hodně rozdílné. Já tady v podstatě zmiňuji asi jenom tři katalogy, které dle mého soudu stojí za pozornost v českém internetu, firmy CZ od Seznamu, Zlaté stránky a pak případně i srovnávače zboží, jako třeba zboží CZ, Heureka.cz a tak dále. Nicméně ale pozor, marketing není o tom, že opakujete stále dokola nějakou šablonu. Marketing je o tom, že přemýšlíte, že se snažíte pochopit toho, koho chcete oslovit a snažíte se mu jít vstříc. Takže ve vašem případě dost možná, že tyhle ty katalogy vůbec zajímavé nebudou a možná, že se na internetu najde hromada jiných stránek, které by vás mohly zajímat. Tady je ukázka zase zápisu v katalogu firmy CZ. Vidíte tady nějaké firmy, každý z těch zápisů je placený. Tady jsem zrovna zvýraznil firmu IPEX. Když prokliknete, vidíte tady nějaký detail té firmy. Asi už dále netřeba představovat. Zboží CZ je to něco jako katalog a není to katalog, srovnává ceny jednotlivých výrobků zboží napříč internetem. Každý e-shop do tohoto portálu nebo do tohoto stránky může nějakým způsobem vložit informace o zboží, které prodává. Vy jako kupující pak vidíte na jedné stránce hezky seřazeno, za jaké ceny můžete zboží na internetu nakoupit. Zatím jsme byli ve fázi nebo v té části online marketingu, kdy jako inzerenti zadáváme kampaň, necháme ji běžet, čekáme, co to udělá, pak ji nějak hodnocujeme, měříme. A byli jsme potom ještě taky v té části katalogů a porovnávačů zboží, které jsem vždycky zmiňoval, kdy zase my jako inzerenti pouze vystavíme nějaký záznam a pak v podstatě jenom čekáme, kolik lidí z toho odkazu přijde, nepřijde. Prostě tam jsme a to je všechno.
Úplně jiná situace je v rámci propagace e-maila. Je tady někdo, kdo mu se podařilo úspěšně řešit problém se spamem? Jeden, dva, tři, tak možná i vás tady pár je. Nicméně spam je nejnenáviděnější věcí na internetu, zejména v těch mailových schránkách, viděli jste sami na začátku, víc než polovina lidí začíná v mailu a nachází tam, uvádí se kolem 50% a více spamu. Samozřejmě moderní antispamy napomáhají tomu, že už je ta situace lepší, ale pořád jsme spamem doslova zaplaveni. V e-mailingu začínáme se zákazníky komunikovat právě e-mailem, to znamená posíláme nějaký e-mail, ale není to spam, neměl by to být spam, nebo dokonce nesmí to být spam. Tady v Česku je máme nějaký zákon o ochraně osobních údajů, jsou nějaká pravidla a vy byste měli mít souhlas adresáta se zasláním toho daného obchodního sdělení. V rámci e-mailingu máme dvě možnosti. Jak získat adresy na ty, které chceme oslovit, kterým chceme poslat naši nabídku nebo nějakou informaci. Buď můžeme mít vlastní mailing list, vlastní seznam adresátů, který jsme si vytvořili třeba tím, že jsme se ptali někoho na jeho mailovou adresu, když přišel do našeho obchodu, můžou to být naše vlastní zákazníci, členové různých klubů a podobně. A nebo potom také to můžou být mailing listy třetích stran. Možná, že jste někdy dostali e-mail, nějakou nabídku od nějaké firmy, která jako s vámi nikdy nic neměla společného, ale pak, když jste se zamysleli, nebo jste třeba i podávali stížnost, tak jste zjistili, že jste vlastně někde v nějaké smlouvě před lety malým písmem podepsali a odsouhlasili, že vám mohou zasílat nabídky třetích stran. Tak to je přesně ono, vy můžete jako marketéři k propagaci toho svého produktu nebo té své služby využít právě i mailing listy třetích stran. Tady jenom zmiňuji, že v podstatě takovéto mailing listy dneska poskytují různé reklamní sítě nebo třeba i mobilní operátoři. Co je důležité? U e-mailingu, aby fungoval, tak se uvádí, že v podstatě nejdůležitější jsou aktuální a čistá data. Dívali byste se, kolik firm rozesílá pravidelně svůj newsletter, svůj informační e-mail, ale přitom data v té adresní bázi, v tom mailing listu, jsou naprosto neaktuální. Takže pak ty e-maily chodí na adresy, kde v podstatě nikoho nezajímají, jenom tam někoho obtěžují, případně v horším případě jsou tam různě zkomolená jména a tak dále a tak dále. To znamená čistá databáze, aktuální data, neustále udržovaná, pročišťovaná a ve spojení s citlivou segmentací. Zkrátka a dobře, jestliže máte těch informací o tom daném příjemci dostatek, dokážete mu připravit takovou nabídku, která ho dokáže oslovit a nebude ji vnímat negativně. To samozřejmě zase další vlně podporuje to, že se vám z toho mailing listu neodhlásí, že nebude vaše značku vnímat negativně, že bude lojální a tak dále a tak dále. Jak to udělat? Jednoduchá věc, jestliže náš mailing list má 5, 10, 15 příjemců, tak to asi zvládneme v Gmailu i přes webový rozhraní. Jestliže to budou stovky, tisíce, tak možná i s nějakou hromadnou korespondencí přes Outlook. Ale jakmile se dostáváte do takovýchto počtů, nějakých 100 a tisíců a 10 tisíců a 100 tisíců adresátů, tak začíná ten problém. A ten problém je nejenom s kapacitou fyzickou vašeho serveru, nebo hardwareu, bych tak řekl, tak potom hlavně také zvyhodnocování těch kampaní. Vzpomeňte si, říkal jsem, měřte, zabývejte se tím, kdo na co kliká, jak dané adresáty, příjemce toho vašeho sdělení, to sdělení zaujalo nebo nezaujalo. Tohle to už v Outlooku udělá velice těžko. Právě proto existují služby, jako například tahleta, kterou tady teď ukazuje, je to rozhraní tahleta jedné americké služby, která vám umožní tenhle ten mailing, tu vaši e-mailovou kampaně nejenom připravit a rozeslat přímo ze serveru těchto služeb, ale současně vám také poskytují relativně široké možnosti měření a vyhodnocování účinnosti té kampaně.
Tady jsem ukázal výsledky zrovna jedné z kampaní, které jsme teď nedávno prováděli. Vidíte, že ten náš mailing list je relativně malý. Tady vidím, že je nějaký snad asi jenom 2000 adresátů. A jednoduše z tohoto předmětu zjistíte, kolik lidí ten daný e-mail otevřelo, kolik jakoby e-mailových adres se nepodařilo obeslat, kolik tam vlastně bylo chyb, kolik adresátů neobdrželo ten e-mail. A samozřejmě tam také vidíte jakousi hodnotu o tom, kolik lidí v tom daném e-mailu kliklo na nějaký odkaz, tedy ten click rate. Velkou výhodou této aplikace je to, že tady vidíte i srovnání s průměrnými hodnotami toho vašeho mailing listu v čase, to znamená v historii, a potom i srovnání, řekněme, s průměrnými hodnotami toho daného odvětví. V Česku, kde vám náhodou tato služba neseděla, tak v Česku potom jsou třeba ještě služby jako smart emailing a nebo potom znovu ještě zase americká topika. Takovýto služeb najdete mnoho, můžete se s tím pohrát, pokud vás to zajímá. Mým typem je tato první služba, jak jsem říkal, protože vám umožňuje asi snad do 1000 adresátů ty kampaně provádět naprosto zdarma. Mailing byla bezesporu hodně zajímavá věc, nicméně jsou tady další věci. Jednou z nich jsou sociální média. Facebook tady byl zmíněn, nemůžu se u něho znovu nezastavit a říct, jak můžeme sociální média a třeba taky Facebook využít. U sociálních médií je v podstatě nejdůležitější věcí to nabídnout tomu uživateli, které dané sociální služby, třeba Facebooku, opravdu vážný důvod, proč se stát vaším fanouškem. I tady na této půdě byly někdy volně, pokud se nemýlím, přednášky na tohleto téma a zmiňovalo se to, co já tady znovu zopakuju. A to je to, že zákazníka nebo fanouškem vaší stránky se nestane nikdy jenom proto, že na tu stránku protahujete informace, které máte vystavené na webu. To je málo. Potřebujete s těmi uživateli komunikovat, potřebujete těm uživatelům dát důvod, proč by se měli stát fanoušky a hlavně, proč by měli být aktivními fanoušky. Dá se jako příklad říct, že to můžou být třeba užitečná aplikace nebo různé zábavné věci, které z těch fanoušků, které vy na tu svoji stránku dostanete, učiní fanoušky aktivní, kteří budou neustále s tou vaší značkou ve spojení, budou mít stále v hlavě, nezapomenou na ně a nakonec vlastně budou ještě aktivně doporučovat ve své svým přátelům, svým kolegům. Píšu tady také jednu věc a to je to, že než na té sociální síti nudit, než tam mít nějaký profil, který opravdu neobsahuje nic, přidaného nic navíc oproti vašemu webu, tak možná je pak lepší tam vůbec nejít, nebýt tam a přemýšlet o tom, co s tím udělat, anebo jestli to pro vás vůbec je důležité. Možná zmíním ještě jednu informaci, to tady taky píšu, a to je ta, že na Facebooku obecně je problém s tím, jak ten váš kanál zpeněžit. Je hrozně jednoduchý udělat si facebookovou stránku, dokonce se dá i nějakým způsobem s těmi uživateli komunikovat, pracovat, ale jestliže chcete tuhletu věc pojmout s cílem získat z toho nějaké peníze, což u toho marketingu a reklamy většinou chcete, tak ty přínosy jsou minimálně sporné a v každém případě jsou těžce měřitelné. Možná to jakoby zlepší vnímání vaší značky, zákazníci vidí, že s nimi komunikujete, vidí, že reagujete na jejich připomínky, vy od nich získáváte nějakou zpětnou vazbu, ale velice těžko změříte, jak moc vám právě Facebook nebo nějaká podobná jiná síť pomohly zvednout hodnotu vaší značky, hodnotu vaší služby, kolik vlastně prodali nějakých nových produktů. Tohle je jasná ukázka. Těch sociálních sítí, těch kanálů jsou dneska stovky, ne tisíce. Zmiňujeme pouze jeden a jediný Facebook. Možná, že by se dalo hovořit ještě o pár dalších. Ale jestli už chcete někdo začít na sociální síti, asi na Facebooku.
Tady je pár ukázek toho, jak to firmy dělají dobře, konkrétně třeba Coca-Cola, jedna z nejnavštěvovanějších nebo nejoblíbenějších stránek na Facebooku, tak to je velice hezký příklad toho, jak by to asi mohlo vypadat. Je tady hromada zábavy, proč se uživatelé na tu stránku můžou vracet a kde tam být. Druhý hezký příklad, to ukazuje už další dobu Česká televize, která třeba na YouTube, což není úplně sociální síť, ale můžeme to do této kapitoly taky zahrnout, která na tomhle serveru vytváří své kanály a zase komunikuje interaktivně se svými uživateli nebo s diváky. A pak je tady samozřejmě nezastupitelný Twitter. Novinka, o které jste možná slyšeli, která je trošku jakoby netradiční mezi sociálními sítěmi nebo sociálními službami, jak to chcete nazvat, je nakupovač Zoot, což je věc, od které zatím firmy docela hodně očekávají, protože je propojená na mobilní marketing, ke kterému se také za chvilku dostaneme. Ale zatím jakoby i využití této služby je dost sporné. Doporučuji vyzkoušet, možná vás to zaujme, možná zjistíte, jestli by to pro vás mohlo být vhodné. Koncept je ten, že vy jako uživatel si v této službě v podstatě nastavíte nějaké okruhy zájmu. Já jsem tady například vystavil nábytek IKEA, nějakou obuv a nějaké sportovní oblečení a kola. A pak v podstatě od těchto firm, případně od těch daných okruhů zájmů, získáváte třeba e-mailem, třeba SMS-kou, třeba MMS-kou, třeba i na Facebooku, mnoha různými kanály, tak jak si to nastavíte, získáváte vlastně personalizované nabídky k nákupu zboží o desítky procent níže, než je třeba v běžné prodejní sítě. Ještě se tam vrátím. Teď jsem tu službu popsal z pohledu uživatele. My tady dneska se bavíme o tom, jak dělat online marketing. Tahle služba zase pro vás může být jakousi možností, jak se dostat k uživatelům a hlavně, jak se dostat k těm uživatelům, kteří projevili zájem o to, co vy děláte. Pojďme na public relations. Vztahy s veřejností jsou v offline světě takovou docela náročnou disciplínou, která je součástí marketingu. Není to ani reklama, není to ani propagace, něco trošičku jiného, ale je to součástí marketingu a nějak se to dělá. Ve světě online by se dalo říci, že takovou zrcadlem jako public relations v offline světě je Šeptanda. To je zkrátka a dobře to, jako když měl třeba vydat, nebo vydat, to asi je špatné slovo, ale když měl jít do prodeje, řekněme, Apple iPad a všichni si už dva měsíce dopředu šuškali, jak asi bude vypadat a z jakého bude materiálu, jaké tam budou aplikace. Tak to je přesně ta Šeptanda, kterou vy potřebujete v rámci vztahu s veřejností vyrobit. Existují k tomu nějaké nástroje, může hodně ovlivnit virální kampaň, ale není to snadné. To sdělení vy totiž nemáte v rukách. Zatímco v těch předchozích kanálech, které jsem tady zmínil, e-mailing, i ten Facebook vlastně dokonce, tak můžete do značné míry ovlivňovat a řídit to, co se bude v tom médiu dít, tak v této fázi už to řídit nemůžete. Můžete jenom podporovat a případně mírně ovlivňovat více či méně nápadně, co se bude šířit a jak se to bude šířit, ale v zásadě neovlivníte to, co si ti zákazníci, spotřebitelé skutečně myslí a co vlastně budou říkat dál. To, že není jednoduché virální kampaň donést a uskutečnit, to je, myslím si, celkem jasná věc. A já vám tady proto teďka ukážu další video, které doufám, že pro vás bude překvapením a doufám, že jste ještě neviděli. Přemýšlejte, o čem by to asi mohlo být tohle.
Pokud se máte s tím jistit, tak už to ukážu. Tak napadá vás někdo, jestli napadá vás někoho, na co tohleto může být vlastně reální reklama? Co to může propagovat? Proč tohleto vzniklo? Je to Alita. Ale taková nějaká porovná, když byla stejný tak, je to přesně tak. Tahle přesná ukázka toho, jak může vlastně vypadat virální kampaň, nebo respektive virální spot. Viděli jste něco, co je naprosto neuvěřitelného, čemu prostě málo kdo uvěří, že tohleto je možný. A to je právě jedna z těch klíčových vlastností těchhletěch médií, třeba těch videoklipů, která vlastně zajišťuje to, že si o tom ti lidé řeknou. Protože tohle, kdo jste viděli dneska, nevěděli jste, že je to vlastně jenom takový jako šmenčko, tak možná přijdete domů a řeknete, aby si dali pozor třeba vaše rodiče na to, aby neukradli auto. Jako poslední část toho našeho marketingu, strategického marketingu, tady mám zmíněnou online reklamu. Dost možná, že by se zdálo, že to, o čem tady teď povídám celou tu dobu, takže je reklama. Do jisté míry to reklama je, ale celý ten systém opravdu není jenom reklamou. Je to o tom, že vy potřebujete nejenom toho zákazníka získat jeho pozornost, tak jak jste viděli na začátku, ale taky mě vyvolat tu touhu. A právě proto to není reklama, je to marketing, je to trošičku něco jiného. Teď v tuto chvíli se zaměřím jenom a pouze na reklamu. A reklamou můžeme myslet přesně ty letáky, které vidíte na internetu. Takže typicky pay-per-click sítě, které už jsem zmínil, ale třeba potom taky videoreklama, bannery, můžou tam být různé zprostředkovatelské provize nebo i třeba firemní blogy. Zkrátka a dobře, online reklama, to už je to, kde vy skutečně jenom a pouze zadáváte nějaké reklamní médium a necháte ho v podstatě proběhnout tu definovanou sítí, nějakým způsobem ho zhodnotíte, pak případně optimalizujete, ale je to od A do Z ve vaší režii. Co mobilní marketing? Je tady někdo, kdo slyšel něco o službě, a teď doufám, že to neskomolím, Foursquare, se to jmenuje? Vůbec nikdo? Foursquare, takže jsem to zkomolil. Raz, dva, tři, čtyři, tady možná 10 lidí, tady asi tak bude. Používáte to, máte s tím nějaké zkušenosti, našli jste takhle nějaký třeba jakoby kámoše, se kterými jste potom šli do hospody? Ne, vůbec nikdo zatím. Je to služba, která v podstatě je založena na, řekněme, geolokaci. Umožňuje vám to, že když já bych tady dneska v tuhle chvíli zapl mobilní telefon a podíval se do této služby, tak můžu velice jednoduše zjistit, jestli zrovna tady, třeba v okruhu 1-2 kilometrů, nejsou nějací přátelé. A kdyby byli, tak bychom třeba asi zavolali a zašli bychom třeba do hospody. Tak přesně na tomto principu je založen taky mobilní marketing, který je alespoň jedna jeho část. Mobilní marketing je věc, která trošičku jakoby navazuje na online marketing, protože je to reklama nebo marketing, který se odehrává nejenom na internetu, ale odehrává se třeba i prostřednictvím toho, že vám někdo pošle nějakou SMSku, nějakou MMSku a případně se třeba odehrává vlastně na jakoby úrovni GSM sítí, třeba na displeji vašeho telefonu, kdy ještě nejste připojení k internetu, ale současně už tam vidíte nějakou reklamu. Mobilní marketing je teď hodně trendy záležitost. Vedle sociálních sítí do mobilního marketingu firmy vkládají hodně nadějí. Pro nás jako pro marketéry, pokud tedy jakoby nejsme ve velké firmě a nemáme rozpočet, který má objem několika milionů, tak to má jeden problém. A ten problém spočívá v tom, že udělat mobilní marketing není úplně laciná záležitost. Jednak dneska ještě není úplně laciné vyvinout třeba mobilní aplikace, které byste mohli použít, případně pak také není levné oslovit ty jednotlivé majitele mobilních telefonů. Nicméně, příklady tady jsou například Tesco nebo firmy
třeba oddělení tuhletu věc zkoušejí. Funguje to velice jednoduše. Vy například procházíte kolem obchodu, kde zrovna v tuhletu chvíli probíhá nějaká sleva. A protože procházíte kolem toho obchodu, tak vám zrovna v tu chvíli přijde SMSka, zastavte se, je tady sleva. Tak přesně takhle může fungovat mobilní marketing, ale jak tady zmiňuji, je to jenom jedna z možností, těch variant samozřejmě je více. Zrekapituluju, o čem jsem tady mluvil, které odkazy bych doporučoval, jestli vás tohleto téma zajímá, si aspoň trošku projít, proklikat, něco málo se o nich přečíst. Určitě Google AdWords jako největší síť inzertní s textovými inzeráty, ale taky s grafickými reklamami, celosvětová globální, v rámci katalogu a adresářů určitě firmy CZ.seznamu, případně zboží.cz. Jsou tady pak nějaké služby, prostřednictvím kterých můžete provádět marketing s řízením zasíláním e-mailů, s direct mailem. A pak je tady samozřejmě taky public relations. V tuhletu chvíli tady píšu jenom diskuzní fóra a blogy, a to z toho důvodu, že, jak jsem říkal, velice těžce ovlivníte, co si ti lidé o vás, o vaší firmě, o vašem produktu budou povídat. Nicméně můžete, protože jste přece sami uživateli internetu, nikdo vás pod něj neostřihl, můžete aktivně vstupovat do této její diskuze. Těžce nebo těžko a hůře asi půjdete do hospody a k někomu si přisednete a budete říkat, že Perzel je lepší než Lamza. Ale v diskuzích docela dobře můžete vystupovat, a to dokonce ne skrytě, ale přímo za svoji firmu. A asi bych to i doporučoval dělat to skrytě, protože skrytě se to vždycky provalí. Online reklama, zase Google AdWords a na závěr potom webová analytika, která vám umožňuje měřit to, co se na tom vašem webu děje, na co uživatelé klikají, neklikají, které stránky jsou zajímavé a nezajímavé. Já tady na závěr mám ještě čtyři taková hesla. Jedno heslo je to, co jsem vlastně na začátek úplně jsem dneska začínal. To je to, že nikdo už nebude do budoucna offline. Sice jsme tady slyšeli, že nějakých 50% Čechů pořád je offline, nicméně ten trend je úplně jasný, čím dál tím více lidí bude online, bude na internetu, je to zkrátka a dobře médium, kde můžete velice dobře propagovat svoji značku, svoje zájmy, svoje služby. Druhá věc, kterou jsem tady dneska zmínil a kterou jsem několikrát opakoval. Na internetu máte nekonečně mnoho možností, jak komunikovat, jak propagovat, a může z toho někdy trošku bolet hlava. Právě proto by vám měla pomoci jasná strategie. Vědět, čeho chcete dosáhnout, co je vaším cílem, a porozhlédnout se po těch jednotlivých nástrojích, které jsem vám tady dneska představil, a vybrat si z nich ty, které jsou podle vás, pro ty vaše spotřebitele, vaše zákazníky, asi nejefektivnější, kde je najdete, ty vaše zákazníky. No a konečně poslední věc, čtvrtá, tady je celkem jasná. To je to, že efektivní kampaň nepotřebuje mnoho peněz. Já se zase vrátím tady ještě k těm videům a pustím ještě jedno video, které je vlastně tak trošku virální kampaní, to znamená odkazuje ještě k tomu, co jsme tady už dneska viděli a slyšeli. Ale současně je to taky hezký příklad toho, kdy můžete udělat s dobrým nápadem velkou věc za malé peníze.
Tak všimněte si, velice jednoduchý nápad. V podstatě to nestalo, nebo nemuselo stát T-Mobile ani korunu, i když v tuhle chvíli to asi možná byli profesionální tanečníci. Ale kdybyste se by tady dneska domluvili a odešli na hlavní nádraží, tak to možná zvládnete taky. Natočíte z toho video, umístíte je na internet a dokážete už nějakým způsobem, možná, pokud to bude dostatečně zajímavý, dostatečně cool, spustit nějakou reální kampaň. Ale jak jsem říkal, neděláme ty věci samoučelně, má to všechno nějaký důvod, takže se rozmyslete, než to uděláte, co tím sledujete. Tak, já děkuji za dnešní přednášku. Já myslím, že večer je mladý a máme určitě všichni ještě dneska spoustu věcí, co bychom chtěli dělat. Takže na závěr klasická věc. Nějaké otázky? Je tady něco, co jsem neřekl, něco, co vás zaujalo, něco, na co chcete slyšet odpověď, když nezaručuju, že budu znát? Vůbec nic. Tak já děkuji, přeju hezký zbytek večera a možná někdy nashledanou.